Záhada Obunga. Obunga odkazuje na photoshopový obrázek bývalého amerického prezidenta Baracka Obamy, zkreslený tak, aby připomínal jednu z postav mangy Terraformers. Tato fotka má být údajně prokletá a lidem, kteří ji uvidí, má přinést smůlu a neštěstí. Přesný původ photoshopového obrázku není znám, stejně tak ani jeho autor, ovšem nejstarší dochovaná zmínka pochází z 24. července 2013. Tehdy byl obrázek umístěn ve vlákně TV, tedy televize, na internetové stránce známé jako 4chan. Nějakou velkou pozornost ale obrázek nezískal, na svou slávu musel Obunga čekat 3 roky, tedy do roku 2016. 29. března 2016 byla fotka znovu umístěna na 4chan, ale tentokrát v sekci V, tedy videohry. Tehdy byl obrázek pojmenován jako G-Rag Jobama. Dne 14. února 2018 nahrál youtuber Homosexual video s názvem obunga.mou, které obsahuje photoshopový obrázek doprovázený zvukovým efektem Newground v Call of Duty World at War. V témže roce 11. června byl obrázek nahrán youtuberem Magusem spolu s hudbou z Five Nights at Freddy's. Tehdy se úplně poprvé tento trend spojil s FNAF komunitou, čímž okamžitě začala stoupat jeho popularita. Například 15. června 2018 uživatel Instagramu Pepizman zveřejnil příspěvek, kdy na něj ve Five Nights at Freddy's místo animatronika vyskočí Obunga. Dále pak 21. června zveřejnil tentýž uživatel podobný příspěvek, tentokrát z hry Super Smash Bros. Ultimate. K trendu se přidalo i mnoho dalších instagramových účtů, kdy začali uživatelé fotku Obunga sdílet společně se svým vyděšeným výrazem. Největšího výbuchu Obunga dosáhl 27. června 2018, jelikož youtuber PewDiePie vydal video, ve kterém v názvu i v miniatuře Obunga byl. Video samozřejmě nazbíralo během 24 hodin více než 2,7 milionů zhlédnutí, takže se o tomto fenoménu začali zajímat skoro všichni. Slávu si ale Obunga nedokázal udržet, protože okolo sebe nemohl vytvořit žádný kult, nevznikla žádná úspěšná creepypasta, hra či legenda, kterou by si mohli mezi sebou lidé sdílet. Obunga proto už v září 2018 prakticky zanikl a obrázek se nikdo více nezajímal. Jako blesk z čistého nebe se Obunga znovu objevil, a to v létě 2022. Jako jeden z možných botů se začal používat ve hře Next Bot Chase Garry's Mod. Paradoxem je, že byl tento mod dostupný již v roce 2018, kdy ho na Steam nahrál uživatel s názvem The Globefather 2. YouTubeři se samozřejmě trendu chytli a začali tuto hru s Obunga modem natáčet. Místo Instagramu se začaly krátké sestřihy z hry objevovat na TikToku a díky tomu Obunga získal zpět svou předešlou slávu. Jak dlouho si svou popularitu dokáže udržet tentokrát, je záhadou. I přesto po všech těch letech stále okolo obrázku vyvstávají otázky, kdo je jeho skutečný tvůrce a proč má být prokletý. Zároveň je nepochopitelné, proč se vždycky o obrázku mluví jenom krátkou chvíli. Zmizne, ale přesto se za pár let znovu objeví. Všichni tak můžeme nervózně čekat, kdy a kde se objeví příště a koho znova Obunga vyděsí, nebo hůř, prokleje.